Scourge Mega. Scourge Mega Waze! Ahoj kamarádi! Při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 450 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Excellent. Congratulations. Tak kdo vyhrál, čete? Kdo vyhrál další 200 korunovou otočku? Modý MGB? Můžu dneska ještě něco vyhrát, nebo už ne? No jestli si už pozdravil po tom, co si nevyhrál, tak můžeš vyhrát, jasně že jo? Tak kdo? A kdo byl první, Máro? Kdo byl první? Kdo byl první? Tak budeš moct znova vyhrát, jasně že jo? 576 to bylo. Dobře, Bobíček má 550, to je 26 korun rozdíl. No tak Monča je blíže. Posílám ti promokódík, jo? Máš to tam. Máš to tam. Jak si chytí nějakou raketu pořádnou, tak pojď. Scrooge Respins! Ale a dávajte mi vědět, Tučák už mi nenapsal. Napište mi, Mončo, Tučáku, napište mi, jestli vám z té 200 korunové otočky něco padlo. Prosím vás, mě to strašně zajímá. Mě to strašně zajímá, jestli tady někdo, jestli co vám tady z toho přiletí. A nelžete, prosím vás. Vím, že je schopný tady se někdo, aby se našel, že je, padlo mi 100 tisíc. Tak jakoby, už jsem psal, nic jsem nevyhrál. Ty vole, to už nějakou škoda. Ale, hele, budete moct vyhrát znova. Na dnešních streamech můžete vyhrát víckrát než jednou. Jo? Čau hor, Jendo, čau, ahoj. Myslím si, jakoby mám tady šílený promokód, jo? Dáme si typovačku na ruby. Domčelul, ahoj. A já mám nápad, já mám pro vás jakoby těžký nápad mám pro vás. Už se zase dostávám do té svojí náladičky, když vás tady trošku začínám trolit. Ty přemýšlej, jestli si potřebuji dojít na toaletu nebo ne potom, po té večeři. Nice, padlo to. No, no. Klasika prostě. To je krát 10? Počkej, když se to vyzbírá, tak co se stane? Otevřeš nějakou flašku na stream? Další! Nice. Krát tolik, kolik polí máš. Aha, OK. Chápu. Arixi, business. Konečně mi to ne, ty vole, no tak aspoň jednou. Halo. Dobré, velké šance jsou tam. Dvě otočky zbývá, ne, tři, máme ještě tři furt.
tak vpravo by mě to moc netrápí, jo, tam je to úplně 0-0 nic, ale... Pojď! 50x! Poslední, pojď, poslední. OK. Něco se děje, ale nevím co. Well done. Něco cítím. Cítím nějakou hezkou výhru. Cítím něco hezkýho. Ještě pojď. Reálně, kdyby se to vyplnilo celý. Prosím, vyplň to. To už jsou jenom 4 políčka. Podívej se, kolik jsem dostal už. Nic. Plátno mi asi nepomůže. Jakoby, že by to dalo nějaká větší výhra, ale... Vypadá to fakt hezky. Prosím. Škoda. Ale... Výhra hezká. Ty vole! Profit jak víno. Profitíček. Super big win. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. A sign. Yeah, there's no mercy in this world.